Ale možná bych věděl, jak ho najít. No? Tady to nějak blbě schne, nebo co? Tak mluv. A co jako? Prosím. No dobře, mám jednoho kamaráda. Fakt dost dobrýho kamaráda. No to je ten, jak jsem ti říkal, že jsme byli v Elektru nakupovat ten mixér a byla tam obrovská televize, víš, obrazovka. My jsme za ní zavezli. Dost. A on začal myslet... Žádný porno. K věci. Dobře, dobře, dobře. Tak tenhle můj kamarád, ten to fakt hodně umí s telefonama. Mm-hmm. No a jestli ten tvůj blbeček má alespoň chytrý telefon, tak ten kámoš se v suchým triku klidně vloupá a dostane do jeho kalendáře, zjistí, kde je, proč tam je, kdy tam je, jak tam je a tak dále. Hm? To je boží. No to je boží. Tohle je boží. Ježiši. Říkej mi, jak chceš.